Prigožin. V posledních měsících jsme o něm slyšeli víc než dost. Za tímhle jménem a zprávami poslední doby se ale skrývá mrazivý mafiánský příběh obávaného ruského gangstra, který desítky let přiznával, že je jenom pouhý kuchař. Ve skutečnosti ale vlastnil nejenom síť restaurací a cateringových společností, které hostily různé světové prezidenty a do místních škol dodávali zkažené jídlo, ale i vlastní armádu, která pomáhala šířit ruský vliv po celém světě, továrnu na internetové troly, zlaté a diamantové doly v Africe, a taky spoustu paruk, falešných pasů a nakonec hromadu důvodů, proč skončit tak, jak skončil. Pojďme se podívat mnohem hlouběji na to, jak se pouliční zlodějíček a prodavač hot dogů dostal do nejvyšších pater ruských mafiánských struktur a pomohl vytvořit jednu ze světově největších továren na vytváření vlivu. Já jsem Tony, tohle je segment a tenhle je o příběhu strmého pádu ruského gangstra Prigožina. Prigožinovo bouřlivé mládí je zahaleno rouškou tajemství. Už v 18 letech mu poprvé dali podmínku za krádež, ale tomu nestačilo, protože se vykrádačkami petrohradských bytů začal regulérně živit. Zajímalo ho všechno, co mohlo mít v té době nějakou cenu. Směnky, křišťál, šperky, stereo, drahé kabáty, džíny, peněženky. Tenhle přístup ale brzo přerostl v závažnější zločiny a Priga v jeho 20 letech v říjnu 1981 poslal soud na dlouhých 12 let do vězení. Strávil tak řadu let ve vězeňském systému Sovětského svazu, kde ale nemeškal a dělal si nezbytné kontakty, které se mu pak hodily i dál. Začátkem 90. se Sovětský svaz hroutil a po předčasném propuštění v roce 1990 se Prigožin dal dohromady se starým spolužákem, který mu ukázal podsvětí, kde se prolínal organizovaný zločin a jídlo. Nejprve prodával se svou matkou a nevlastním otcem párky v rohlíku na Blešin trhu v Petrohradu. Pak se ale propracoval a ve městě otevřel restaurace a obchody s potravinami. Podle článku New York Times z roku 2018 Prigožin řekl, že rubly se hromadily rychleji, než jeho matka dokázala spočítat. Přesné okolnosti prvního setkání s Putinem nejsou známé, ale Putin se v 90. letech vrátil z mise ve východním Německu jako agent KGB, během které byl mimochodem i v Praze, a hledal cestu do velké politiky. Potkal se mohl s Prigožinem třeba v jedné z jeho luxusních restaurací, kterou otevřel v roce 1996 a která se rychle stala oblíbenou mezi vládnoucí elitou Petrohradu kvůli svému extravagantnímu lanýžovému menu. Chodil tam taky třeba tehdejší starosta Anatolij Sobčak, který Putina vzal pod svá křídla. Když potom Putin stoupal výš a výš a byl zvolen prezidentem Ruska v roce 2000, přivedl spousty významných zahraničních hostů na večeře právě do Prigožinovy restaurace. Třeba včetně amerického prezidenta George Bushe, kterého takhle Prigožin hostil nejméně dvakrát, nebo třeba prince dnešního krále Charlese. Díky takové společnosti se velice rychle dostal do nejvyšších pater ruské smetánky a dohodl se, že jeho nově vzniklé firmy dostanou lukrativní státní zakázky na zajišťování školních obědů v hodnotě několika miliard rublů. Jeho impérium pomalu rostlo, ale od malého kruhu Putinových věrných lidí se čeká mnohem víc. Totiž, že budou Kremlu podle potřeby poskytovat i jiné, temnější služby. Velká část těchto státních peněz proto ve skutečnosti financovala úplně jiné aktivity, o kterých si řekneme a které připomínají brakové filmy o největších ruských gangstrech. Skoro totiž jakoby pak ani na hlavní věci nezbyly peníze. Když se posuneme trochu dopředu, tak například v prosinci 2018 zachvátilo žáky v moskevských školách masivní propuknutí úplavice. Ano, přesně v těch školách, kde měla Prigožinova firma Concord téměř monopol na zásobování školních jídelem. Několik otrávených dětí muselo být dokonce hospitalizováno a ruské soudy jim potvrdily skromnou částku na urovnání. Po tomhle skandálu taky vystoupila zaměstnankyně společnosti a zveřejnila fotky zkažené produkce masa, které v zákulisí firma servírovala školním jídelnám. Jakmile dokument s ní vydal na svém YouTube kanále opoziční politik a Putinův nepřítel Alexej Navalný, musela vystoupit potom ještě jinde. Na těchto záběrech natočených na telefon, kde tvrdila, že jí zaplatil a byl hala. A nic špatného se tam vlastně nedělo. Prigožinovy společnosti nekrmily jenom ruské děti, ale i armádu a nemocnice a dělali spoustu další špinavé práce, kterou jim Putin nařídil. Ruské veřejné peníze, placené za obědy v jídelnách, totiž šly mimo jiné do kanceláří těchto budov. Za jejich zdmi vznikaly továrny na lži, trolí farmy, jejich zaměstnanci v roce 2015 a 16, ale nejenom tehdy, dostali za úkol vytvářet falešné účty na různých sociálních sítích, fórech a diskuzích pod články a psát manipulativní, provokativní komentáře, vytvářet a šířit lživé články, generovat cílené reklamy a pokoušet se o interakci s miliony uživatelů během voleb ve Spojených státech. Své trolí dělníky ale vypouštěl po internetu všude, kde bylo potřeba pro
prosazovat zájmy Kremlu, jak doma v Rusku, tak v zemích Evropy. Levný a efektivní nástroj informační války, ve kterém nejde jen o šíření klasické propagandy a postojů Putina, ale hlavně přehodit přes všechny tyhle informace mlhu. Zajistit, aby nebylo možné věřit ničemu. Vyvolat pocit, že nic jako pravda neexistuje. V roce 2015 pracovalo v jedné budově agentury více než 1000 zaměstnanců. Jeden bývalý z nich v rozhovoru pro Washington Post třeba prohlásil: okamžitě jsem se cítil jako postava v knize 1984 od George Orwella. Místo, kde musíte napsat, že bílá je černá a černá je bílá. Když jste tam skončil, váš první pocit byl, že jste v nějaké továrně, která se ze lži a nepravdy proměnila v průmyslovou montážní linku. Každé oddělení po 15 lidech se věnovalo něčemu trochu jinému. Jedna se zabývala Facebookem, druhá YouTube, třetí Twitterem. Čtvrtá třeba psaním článků. Za jednu 12-hodinovou směnu museli napsat 5 politických příspěvků, 10 nepolitických a od 150 do 200 komentářů k jiným postům. Každý zaměstnanec takhle pracoval zhruba se 100 falešných účtů. Vytvářeli falešná jména, kradli fotky z jiných profilů, někdy používali obrázky již zesnulých lidí a ty pak různě upravovali. Fejkové účty museli používat strategicky, protože mít 15-letou holku komentující smlouvu o jaderných zbraních, to by asi vypadalo podezřele. Těhle pracovníci trolíci za to dostávali kolem 40 000 rublů měsíčně v přepočtu zhruba 10 000 korun. Kvůli téhle aktivitě bylo v roce 2018 v Americe obžalováno 13 osob z nezákonného vměšování do prezidentských voleb. Jedním z nich byl právě Prigožin, který zatím celým stál. Původně to sice popíral, ale až letos v únoru prolomil mlčení a na svém telegramovém kanále zveřejnil toto: nikdy jsem nebyl jen finančníkem Internet Research Agency. Vymyslel jsem to, vytvořil jsem to a dlouho řídil. Bylo založeno, aby chránilo ruský informační prostor před drsnou agresivní propagandou protiruského vyprávění ze západu. Prigožin ale neuměl jen dát dohromady kaviár pro smetanku a laciné blafy dětem nebo internetovou armádu. Ale i tu skutečnou. V tomhle případě není jasné, jestli šlo přímo o jeho nápad nebo vznikl po dohodě s ruskou vojenskou rozvědkou jako další špinavá práce. Ale už v únoru 2014 se Wagnerovci objevili jako pomocní zelení mužíci na Krymu, který Rusko od té doby okupuje. Tehdy se země nakonec rozhodla rozšířit jeho využití a brzy se Wagnerovci začali objevovat po celém africkém kontinentu. V Líbii, na Madagaskaru, v Mali nebo ve Středoafrické republice. Skupina slouží ke dvěma účelům. Jednotky jsou vycvičené a vybavené k tomu, aby působily jako vojenští dodavatelé na vytipovaných místech v zahraničí, kde má Rusko obchodní, politické nebo vojenské zájmy. Je tam ale i druhá funkce. Skupina je financovaná Ruskem, je v soukromém vlastnictví, ale její řízení a operace jsou hluboce propojené s ruskou armádou. Na její peníze byla chytře napojena skrze promyšlené spletité vztahy různých firem. Tady tenhle vytvořený závoj zmatku umožnil Kremlu popřít, že by Prigožinova skupina jakkoliv pomáhla Rusku hromadit vliv, ale zároveň se umožnila vyhýbat sankcím. Putin mohl poslat tady tenhle kontingent bojovníků kamkoliv a přesto mohl tvrdit, že o ničem neví. Armáda čítá podle odhadů zhruba 50 000 členů a předpokládá se, že kolem 40 000 jsou právě trestanci. Vypláceni byli v hotovosti, někdy údajně i z igelitové tašky samotným Prigožinem. Prostě mafie. Wagnerovi žoldáci, kteří takhle bojovali po celém světě a mezi jejich členy patřili nejrůznější vězni a těžcí kriminálníci, měli mnohem více zkušeností než průměrný ruský voják. Prigovi to dodalo sebevědomí a právě loňský rok a invaze na Ukrajině, kde jeho armáda značně pomohla, byl momentem, kdy se konečně přestal skrývat a začal se chlubit svým řízením Wagnerovy skupiny. Ve své skupině na Telegramu taky rád ukazoval, jak ďábelský může být. A protože měl výsledky, tak mohl. Это чьи-то, отцы и чьи-то сыновья. И тем, которые не дают нам боеприпасы. Když bylo málo vojáků v běžné ruské armádě, tak se ruský prezident obrátil na Prigožina, aby on byl tím, kdo zaplní mezery. Úřady mu povolili doslova létat helikoptérou nad věznicemi po celém Rusku, kde dozorci shromažďovali trestance na dvoře a nutili je poslouchat Prigožina osobně. Lákal je, aby podepsali 6-měsíční smlouvu k obraně vlasti na Ukrajině a na oplátku dostali šanci, že jejich trest bude úplně zrušen, pokud z akce vyváznou živí. Osobní armáda byla taky nechvalně proslulá
řadu velmi brutálních praktik, které vám tu ani nemůžu popisovat. V zemích, jako je třeba Středoafrická republika, prezident náhle získal poradce pro národní bezpečnost z řad Wagnerovců, který byl samozřejmě úplně čistou náhodou vysloužilým důstojníkem ruské armády. Pro Prigožina byla tahle jedna z nejchudších zemí světa důležitá z mnoha důvodů. Je zdevastovaná válkou a potřebuje pomoc, ale na druhou stranu je taky velice bohatá na nerostné zdroje, diamanty a zlato. Podnikání tam proto rozjížděl i v jiných oblastech a skupina tam prostřednictvím několika firem provozovala rozhlasovou stanici, vozila dřevo a různé zboží, spravovala pivovar a měla tam také stáčet vodu. Všude, kde se Wagnerovci objevili, prý Prigožin přišel s nějakým druhem obchodu. Budeme ochraňovat prezidenta, když nám umožníte těžit ve vašem diamantovém nebo zlatém dole, nebo na ropných nalezištích. Byl to taky velice snadný způsob, jak zaplatit Prigožinovi a zároveň financovat jeho operace mimo ruský federální rozpočet. Šéf Wagnerovců dobře věděl, že když má v rukou takovou moc a hodnotu osobního majetku nejméně 25 miliard korun, tak se musí umět bránit. Letal v letadlech, která pravidelně vypínala své transpondéry, cestoval na falešné pasy a často pořádal schůzky už na runwayích u svého tryskáče pro případ, že by musel rychle odletět. Jak říkám, mafie. Jenomže tohle všechno mělo skončit. V posledních měsících Prigožinův pocit moci stoupal. Zjistil totiž, že i on sám má v Rusku sílu a že by ji mohl využít ve vlastní prospěch. Stal se tím nejdivnějším gangsterským influencerem, nahrával další a další videa na sociální sítě s drsnými vzkazy a proměnil tyhle tvrdé řeči a brutalitu ve svou osobní značku. Tvrdá slovíčka ale otáčel i proti vlastním Rusům. Tvrdil třeba, že nejvýše postavení kremelští představitelé a oligarchové chtěli invazi na Ukrajinu jenom, aby vydělali peníze a pokročili ve své kariéře. Teprve na konci června ale přitvrdil zatím úplně nejvíce. Naštval se na ruské vojenské vedení, vyvolal vzpouru a se svými vojáky začal táhnout na Moskvu. Celý svět sledoval, co se bude dít. Nakonec musel odpovědět i Putin, který řekl, že akce, kterou podnikl, je na úrovni bodnutí do zad. A taky jasně naznačil, že pokud by věci dále pokračovaly, tak by nebyl velký problém udělat s ním to, co on udělal s ostatními, kteří mu stáli v cestě. Anulovat ho. Jenomže pak se na scéně objevil strýček Lukašenko, o kterém si mimochodem nezapomeňte pustit video tady u mě na kanále. No a ten to ukončil. Rozmluvil jak Putinovi, tak Prigožinovi jejich kroky a mise najednou skončila. Ruské tajné služby mezitím uvolnily fotky ze zátahu na jeho panství v Petrohradě. Rozjela se masivní kampaň, která měla ponížit jeho osobu. Začal být příliš nepohodlný. Kromě hromady zbraní, zlatých cihel nebo vycpaného aligátora si celý internet začal dělat srandu ze skříně plné paruk a fotografií Prigožina v různých převlecích, údajně převzatých z jeho osobního alba. Tady tyhle záběry velice ochotně odvysílala ruská státní televize a šlo o zábavnou ruskou propagandu, při které Prigožin dostal to, co taky roky dělal jiný. Bylo ale vidět, že je připravený na všechno. Našli taky spoustu různých pasů na různá jména. Zajímavé je, že používali jména reálných lidí, kteří Prigožinovi jsou alespoň trochu podobní. Putin se mezitím pomalu snažil získat kontrolu nad touhle temnou sítí temných spojenců. Gangstrovo impérium se v Rusku začalo rozpadat. Zbavili ho tam veškerého majetku. Stále ale doufal, že zachrání alespoň základny, které vybudoval v Africe. Nezachránil. Abychom pochopili dění uplynulých týdnů, musíme pohlédnout do Putinova mozku. Už mnohokrát řekl, jak zásadně vnímá rozdíl mezi nepřáteli a zrádci. Má mafiánský mindset, který nasal v 90. letech v Prigožinových restauracích. Jeho člověk, který se dal zlákat nepřítelem a zradil, je horší než otevřený oponent. Jedna z posledních Prigožinových akcí proběhla ve Středoafrické republice. Chtěl tam přivést nové bojovníky a další investice pro jeho tamní obchodní partnery. Jenže v té době už někteří afričtí představitelé cítili, že Putin to nenechává jen tak a odsouvá Prigožina na druhou kolej. Když v jednu srpnovou středu 2023 z nebe spadlo letadlo Embraer Legacy 600 s Prigožinem a jeho nejvyššími poručíky na palubě poblíž vesnice Kuženkino, skončila tím velká hra, která se poslední měsíce odehrávala v Kremlu i mimo něj. Tohle byl Prigožinův konec. Zrada mu nebyla odpuštěna. Kreml se nyní snaží postupně znárodnit neprůhlednou síť centralizovanou kolem něj a dojít až k Wagnerovcům.
Ti konec konců nikdy reálně nebyli Prigožinovi. Byl to celou dobu projekt GRU, vojenské rozvědky, který on jenom řídil. Je to připomínka, že vám v Rusku nikdy nic doopravdy nepatří. Něco vlastníte, dokud se vám to stát nerozhodné odebrat. Skončila jeho propagandistická továrna na lži, jednoduše protože už není potřeba. Za tu dobu vzniklo v Rusku tolik jiných trolích farem, kdy má každý ruský guvernér svou vlastní, samozřejmě stejně jako ruská prezidentská kancelář. Prigožin tak za sebou zanechává spoustu tajemství a jeho zmizení může být pro mnohé jedno z největších. Pátaž do pekel. Nacházím v Africe, proto lubitelé obsuzdění mojej likvidace, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке. Když se Prigožina ptali na jeho možný konec, řekl tohle: všichni půjdeme do pekla, ale v pekle budeme nejlepší. Napište mi do komentářů, jak se na tohoto šéfa ruského podsvětí díváte a jestli jste znali příběh jeho trolí farmy. Taky mi prosím hoďte odběr na kanál a do další tvorby mi pomůže i podpora od vás jakoukoliv částkou, kliknutím na tlačítko díky nebo skrze tenhle QR kód přímo na můj účet. Segment dělám sám a právě díky vám můžu vylepšovat svou tvorbu. Děkuju všem, já jsem Tony, tohle byl segment a my se uvidíme zase příště. Čau.